Tak já si myslím, že do zápasu jsme vstoupili dobře, těch prvních 5-10 minutek, ale řekl bych potom i po té šanci soupeře, kdy nás podržel golman Jedlička, tak si myslím, že trošku nás to s náma otřáslo a ten výkon v prvním poločase mýma očima dobrý nebyl. Myslím si, že jsme hráli strašně pomalu a řekl bych někdy alibisticky dozadu, do šířky. I když já si přeji, aby jsme hráli do halfbacků a tam vytvářeli situace převahový, tak strašně pomalá hra. Takhle jsem klukům řekl, že se prezentovat nechci a v poločase jsem jim to dal pocítit a myslím si, že v druhém poločase potom už to bylo lepší. Já jsem řekl na rovinu, že i ten soupeř, ať je to druhá liga, tak si myslím, že je to jeden z těch hernějších týmů v druhé lize a kombinačních a musím říct, že i nahoře Matějka nám v prvním poločase problém dělal. Měl dobrý sklepy, přesný sklepy, takže tam vždycky potom se do té přechodové fáze oni dostali a pro nás to bylo těžké to zachytávat. Ale celkově druhý poločas lepší ve všech parametrech a jenom jsem se utvrdil v tom, že musím být přísnější a ještě víc tvrdší v tréninkovém procesu a dbát na ty detaily, protože ty nás potom donesou tam, kam chceme a ověřili jsme si to i v tom druhém poločase. Myslím si, že nám vyšly dobře střídání. O toho ti hráči tady jsou a ten zápas vlastně rozhodli. Jsme v polovině, ať je to klišé, tak pořád máme náskok teďka 3 branek, ale určitě pojedeme do Tábora koncentrovaní s tím, že tam chceme bodovat. Díky a můžeme přejít na dotazy. Dobrý den, trenére. Mě zaujala ta věta, že musíte být přísnější, tvrdší, ty detaily, tak můžete něco odhalit, co třeba se vám nelíbilo? Jo, tak já jsem to nazval takto. Samozřejmě já si myslím, že tvrdí jsme dost, ale samozřejmě, když to řeknu v tom tréninkovém procesu, myslím si, že ty věci, co se nám dneska podařily v druhém poločase, tak byly přesně jako rukopis těch věcí z tréninku, jak cvičení, tak dotekovek, přihrávkových cvičení, když to nazvu her, tak se snažíme tyto segmenty, co vidíme v zápase, přenášet o tom i do těch zápasů. A když to řeknu třeba tady teďka, když jsme dohráli do Síňavského a Jurečka má skvělý timingový náběh, dostaneme to do něho, nebo do Havrana, tak prostě já mám obrovskou radost a pro mě je to možná víc někdy než gól, protože vlastně vidím to, co chci dělat v tom tréninkovém procesu, se fakt jako dostane do zápasu. A ti kluci to sami jakoby potom i potvrdí, že to je super, ale v prvním poločase bohužel jsme byli statičtí a ten soupeř možná zašel do nějakého nižšího bloku. A nám se tam těžko dostávalo a stříleli jsme ze 40 metrů z nepřipravených pozic a bylo to takový, bych řekl, trošku někdy až ta poslední varianta nenachystaná, místo toho, aby jsme fakt si vyskakovali i z té hlubší řady proti tomu míči, za ten míč. A když tohle dělat nebudeme, tak si myslím, že nás ubrání každý soupeř, nejenom druholigovej, ale i ligovej a my ligu chceme hrát a musíme mít náročnost takovou, že tyto věci budeme zvládat taky. A samotní ti hráči si to musí uvědomit, protože někdy o sobě taky mají nějaké mínění a všichni byli chtěli hrát a všichni se vidí v lize a nejlépe možná na prvním místě a do zahraničí a tak dále, ale sami si musí vyhodnotit ty výkony, podívat se na to, my jim to samozřejmě sestříháme, ukážeme, ale potom ta sebereflexe tam musí být a prostě jsou hráči, kteří to vezmou, jsou hráči, kteří to nevezmou a ti bohužel potom tu nemůžou být. David, Český rozhlas. Pepo, jak bys hodnotil Michala Friedricha? V závěru sezóny dal 3 góly, zabraňuje situacím v obraně. Ty jsi sám byl stoper, tak jak velký přínos má kapitán v tom závěru sezóny? Jo, fantastické, ale zase, co já si pamatuju, když se tady přiváděl do Baníku Ostrava, tak vlastně v podstatě s tím se nějak počítalo, že bude vůdce na hřišti, vlastně i v kabině. Někdy si to daří líp, někdy hůř, ale zase já si myslím, že zrovna mu sedí extrémně ten systém, který hrajeme a mu pomáhá to, když ví vlastně v jakých situacích, jak se chovat a když tu nabídku bude mít správnou, tak on to zvládne. Ale jak ji správnou nemá, tak prostě je to pro ně složitější, nebyl zvyklý takhle, si myslím, že se dostává tolik na míč, ale zase i ten systém ho dostává do vyšší pozice a dává góly, střílí, dává góly, takže jako extrémní spokojenost a já právě chci, aby ty hráče to jakoby vtáhlo. I Karla Pojezdného, taky je to hráč, který umí defenzivu, ale taky když si nevyhodnotí někdy ty věci, kdy má opravdu přitáhnout přihrávku, dát prudkou, tak prostě nebude to tak viditelný a tak znatelný. Ale když se vrátím k tomu Friďasovi, tak on má nějaký věk, ale pořád si myslím, že to jsou hráči, kteří, když budou dobře trénovat, a já si myslím, že v tom pozdějším věku,
A sám jsem to zažil na sobě. Ten hráč musí trénovat možná ještě, bych řekl, víc než v tom mladším věku, protože jakmile to tělo ustrne a myslím si, že ti hráči když se pak nedostávají do herního vytížení, tak to na nich jde extrémně vidět, když potom nastupují znovu. On chytl rytmus, musím říct, že dobře to zvládli fyzicky a hráli jsme teďka v sobotu na Dukle těžký zápas, cestování a v úterý. A taky si pamatuju doby, kdy se tady omílalo hodně to, že Friedrich nevydrží zápasy po sobě rychle, jdoucí a tak dále, ale nemyslím si, je to ligový hráč a já mu věřím a zvládne zápasy v Táborsku teďka. Díky. Dobrý den, trenére. Já jsem se taky původně chtěl zeptat na Michala Friedricha. Každopádně ukázali se vám třeba v těch posledních týdnech právě charaktery těch hráčů, právě takový ti, kterým to není jedno, protože hodně se tady během sezóny říkalo, že ten tým prostě nemá ty správné lídry, ale našel jste je vlastně v těch posledních týdnech? 100%. Jména si nechám asi pro sebe, bych řekl, protože taky nejsme na konci sezóny a pořád je před náma jeden zápas. Takže ještě jsme se neudrželi a věřím to, že se udržíme, ale ještě to tak není. Až to bude faktum, tak se budeme bavit o nějakém složení toho kádru pro příští sezonu a průběžně už něco řešíme, ale přesně se to popsal, že tady tyto zápasy nám hodně ukázaly, s kým počítat, s kým nepočítat, kdo je na hraně, kdo není a to je prostě realita. Jako určitě ten kádr nezůstane tak, jak je. Ještě byste sice kritizoval pomalou hru, co se týče té ofenzivní fáze v první půlce, ale co taková ta roztaženost, nekompaktnost, právě vy jste zmiňoval Matějku, měli tam byli všude, mně přišlo o krok dřív, bylo hodně prostoru, tak jak se vám to v uvozovkách líbilo jako bývalým obráncům? To zase se bavíme o tom, že jsme chtěli tlačit nahoře, chtěli jsme vysoké postavení, samozřejmě, když se dostáváme potom zase k principům toho vysokého pressingu, tak tam když vypadne jeden nebo dva hráči a někdy možná ti hráči, ať tu aktivitu mají nahoře, tak se pozapomenou a řeší tu situaci jiný hráč a vlastně soupeř nám v tom vyjede do strany, pak se dostane nahoru, ale i vlastně hodně jsem jako tlačil na stopery v poločase a věnoval jsem jich, bych řekl, skoro největší čas té pauzy, protože nesmí se stávat, že vlastně s tím dlouhým balónem, i když nás přehrají v pressingu vysokým, tak my začneme ustupovat a když to řeknu, ti stopeři u toho hráče stojí, ale s tou přihrávkou udělají 2 kroky vlastně dozadu, místo toho, aby minimálně jeden z nich vlastně tlačil na toho hráče a potom mi to neměl tak jednoduchý v tom sklepu. Jak už prostě promeškají tu dobu, kdy ten hráč si vhodně odskočí a my jdeme místo dopředu dozadu, tak najednou to je prostě místo 2 metrů 5 metrů a ono to potom vypadá jako i z toho vrchu asi z tribuny, nebo já i co uvidím jako na videu, tak to bude vypadat špatně v tom, že opravdu nedostupujeme a že ty hráče máme jakoby daleko. Jo, ta délka byla, oni prostě když se udrží na té polovině hřiště, zase nemůžou tlačit nad polovinu, protože ten offside už potom jako nám nepomůže, ale říkám, já si myslím, že druhý poločas fakt to bylo lepší a i jsme si toto víc pohlídali, ale v prvním poločase musím říct, že vlastně ta přechodovka, neřekl bych ani, že roztažená, ale ta hra těch stoperů musí být jako důraznější a agresivnější. Další otázka. Jste říkal, že nechcete ten kádr nějak teď hodnotit před posledním zápasem, přece se zeptám na jedno jméno, fanoušci ho zase vyvolávali, Martin Jedlička, tak jestli tlačíte na vedení, ať se aktivuje obce. Děkuju. My jsme se s Martinem o tom bavili, strašně mě mrzí, že nejede na mistrovství světa, protože si myslím, že to je golman teďka s momentální jako obrovskou formou. Potvrzoval to celý jaro a já samozřejmě asi nebudu hodnotit nominaci jako reprezentačních trenérů. To si myslím, že tomu mám daleko, ale extrémně to mrzí a myslím si, že takový hráč by na tom mistrovství světa měl být. Co se týče jeho, on taky dneska nás podržel a myslím, že to je fakt dobrý golman se vším všudy a že bych tlačil na vedení. My v tom máme jasno. On tady zůstat chce. Samozřejmě, když budeme v lize, tak si myslím, že pro něho to bude jednodušší rozhodování, ale potom už jako se to musí nějak vyřešit na úrovni klubu. Ale já věřím tomu, že když se udržíme v lize, tak Martin tady bude chtět zůstat, líbí se tu jeho rodině, mu taky, takže věřím tomu, že on bude taky tlačit na to, aby ty kluby domluvili a zůstal tady vlastně i pro další sezónu. Možná ještě se zeptám, jak vás těší, že se vlastně fanoušci k vám neotočili zády, protože jedna věc je ten minulý zápas na Dukle, kde přijeli v takovém počtu, druhá věc je ta, že dneska tady bylo více lidí než na Austrii, Vídeň na začátku sezóny, tak co na to říkáte tady na tohle? Tak já
Myslím si, že vlastně pokud je to rizí fanoušek Baníku Ostrava, tak já v podstatě nevidím důvod, proč by se měl jako odvracet od klubu. To, že se tomu klubu v sezóně nedařilo, nebo v podstatě jsme v baráži s druholigovým klubem, tak je jedna věc. Myslím si, že mají právo nějakým způsobem, když to tak řeknu, pískat, kritizovat. Určitě ano, ale nevidím důvod, proč by na ten fotbal neměli chodit jako stále. A je to o tom fanouškovství a věřím tomu, že prostě ti lidi to tady tak mají a proto jich chodí tolik hodně. Samozřejmě, když se daří potom a je Evropská liga a tady tohle, tak všichni si to tady loni vyzkoušeli a je to nádhera, Skodaní, zápasy jako plný stadion, když dají gól a prostě všichni to prožívají super, ale pro mě je o to cennější je víc teďka, že jsme hráli baráž s druholigovým týmem a v podstatě je tu stejná návštěva. A toho si cením a já věřím tomu, že prostě ten klub má větší penzum toho stadionu. Dneska tady bylo, že má rizí fanoušky baníkovské a prostě ti budou chodit za jakýkoliv jakoby nastavení toho klubu. Jsou zase další věci, které jako lidi budou rozporovat vždycky, nějakou komunikaci, ale to si myslím, že ten klub vlastně v podstatě tu zpětnou vazbu dává. My trenéři taky, já věřím tomu, že zase uděláme krok, když se zachráníme, uděláme i v tomto krok dopředu ve všech věcech, které jsou možné zlepšit, tak se na to dívám celkově jako na klub, tak budeme se snažit tlačit na to, aby se to zlepšilo. Díky, další otázka. Po té výhře na Dukle bych možná čekal trošku sebevědomější výkon. Vy jste říkal, že tam první šance vám ji otřásla, tak byl k tomu důvod? Z mýho pohledu nebyl, ale asi ani ne z vašeho. Samozřejmě já se budu vracet k tomu, že ti kluci, když to vezmu, tak teďka to sebevědomí sbírají jako po kouscích a i na Dukle samozřejmě to sebevědomí nějaký nabrali, ale pořád jako myslím si, že ten Damoklův meč nebo ten strach z toho, že by se mohlo stát, že by byli jako v druhé lize, tak si myslím pořád, že se tam projevuje a opravdu i není to pro ně lehký, i v tom smyslu, že jsem čtvrtý trenér, který tady je a každý ten trenér, myslím si, že chtěl něco jiného, někdy diametrálně bych řekl a prostě taky je to stojí síly, je to stojí přemýšlení, je to stojí vlastně to nastavení, ale takže tím probíhají taky, takže já bych byl rád, kdyby ta vlastně veřejnost, potažmo vy novináři to brali v potaz tady ty věci, protože není to jednoduchý a já jsem v tom nebyl, že bych měl 4 trenéry za sezónu, myslím si, že nikdo z vás, tak není to jednoduchá situace pro ně a chtějí vlastně v podstatě plnit vždycky do toho jdou s tím, že chtějí plnit i dneska od začátku ty pokyny, prostě někdy to jde líp, někdy to jde hůř, ale říkám, soupeř dneska si myslím, že první poločas hrál kvalitně, a i po té šanci prostě vždycky to tak je, no, tak my kdybychom dali góla, nebo měli jsme 2-3 šance 100%, což jsme úplně neměli, bych řekl, v tom prvním poločase, tak taky toho soupeře to nějakým způsobem utlumí, kdybychom dali gól, tak to možná skončí 5-0 a všichni budeme říkat, jak to bylo super, ale ty zápasy se tak vyvíjejí, já jsem rád, že jsme dokázali na to zareagovat v poločase i potom těma střídáníma a povedlo se to. Díky, David. Na to ještě navázal, už jsme se o tom bavili po prvních tvých zápasech u Ačka, že asi největší klíč byl to mužstvo uklidnit a stabilizovat tu sestavu, jak si možná i naznačoval v těch posledních zápasech, že to bylo to nejdůležitější, když tady byli ti 4 trenéři, každý chtěl něco jiného, jak si říkal. Jo, tak stabilitu já jsem chtěl a určitě minimálně v těch řadách ty hráče, nechtěl jsem je přehazovat ani stopery, jsme řešili jednou jenom kvůli žlutým kartám vlastně, tak jsme řešili jak, Boulis nám nastoupil na stoperu, ale zase se díval spíš směrem Osově, aby jsme nepřehazovali stopery Friedricha na levýho, na pravýho, na středního. Chci zase jim to ulehčit v tom, že vlastně mají svoje dané pozice. Já si myslím, že se nám to povedlo trošku ustálit a říkám, ale i těm hráčům, co nehrají, tak tu sportovní formu někdy mají lepší, někdy horší a víc Marek Havran taky. Myslím si, že on jako tím, bych řekl, naším návratem k němu, tak pookřál i Pira. A myslím si, že jsou to dobří hráči, jenom na nás, na trenérech, aby jsme to s nich dostali a že můžou hrát ligu. Ale říkám, celkově jsem chtěl, aby se to ustálilo, ta sestava, to si myslím, že se nám podařilo. A potom je to vždycky na tom vyhodnocení v tom zápase, co potřebujeme, ale zase dneska třeba Artur Musák už měl křeče, jakoby bych řekl, celkem brzo, ale taky nehrával celou sezónu, když to tak řeknu. Teďka naskočil do 4 zápasů po sobě a taky je to mladý kluk
musíme pracovat na jeho fyzice, aby byl prostě lepší. No. Takže je to těžký, jako v tomto systému ti dva středáci to nabíhají opravdu hodně a můžu říct, že jako taky budeme chtít být náročnější v tom, aby ten tým vlastně zvládal větší intenzitu a větší jakoby metráž v tom běhání. Díky, Deník. Jsi tady taky? Výjimečně. Ahoj, jenom byl tu Erik Prekop, tak je to nějaký signál, nebo to byl jenom jako fanoušek? Tak víš možná víc jak já. Ne, vůbec jako o tom, že by to byl nějaký signál, nebo že bychom se nějak bavili o tom, že by se měl vrátit zpátky, nebo to. Já jsem zase rád, když ti kluci v podstatě vztah k tomu Baníku mají a když je volno, přijdou se podívat a já si myslím, že to mám takhle i s hráčema a když potkávám ty hráče potom vlastně jako protivníky, tak musím říct, že skoro ve všech případech, až úplně na jakoby procentní výjimky, tak musím říct, že se ke mně znají a přijdou se pozdravit a zajímá je, jak to funguje. Celkem jako mi to přejí, jako jakým způsobem pracuji, tak když mě znají, tak mi to přejí, to angažmá, takže ale já to vnímám i takhle od těch hráčů a myslím si, že on tady třeba zrovna ten Erik odvedl kus práce a rozhodl se jít potom do Slavie z nějakého důvodu a já myslím si, že to není potřeba rozebírat z jakých důvodů, pořád je to Slavie a tak dále, ale jsem rád, když ti hráči se sem přijdou podívat. Rigo se byl podívat konec konců na Slovácku, jestli se nepletu, jo, takže přišel za náma do kabiny, všechny v podstatě obejme a já si myslím, že to jsou příběhy, které jsou jako nejlepší, že ti hráči sem přijdou, zviditelní se, odejdou dál, ale vrací se zpátky s tím, že vlastně ten klub, hlavně ten klub pro ně udělal maximum pro ten jejich rozvoj. Jenom ještě před 14 dny jste prohráli na Slovácku, dneska máte tu záchranu vlastně na dosah, tak jenom, co se v tobě odehrává, když se to takhle jako přetočí, bys to mohl nějak přiblížit? Jo, tak já musím říct, že ne všichni s tím jako možná budou souhlasit, ale já si myslím, že třeba na Slovácku jsme odehráli jako dobrý první poločas, co se týče defenzivy, do ofenzivy to bylo špatný. A potom soupeř nás potrestal vlastně góly, jedna střela z dálky, jedna ze hry, ale když si vezmete ty góly vlastně za celou dobu, co jsme tady, tak to musím zaklepat, tak jsme dostali vlastně standardky v Teplicích, ze hry v Teplicích, na Slovácku ze hry jedna bych řekl taková individuální akce, ale musím říct, že jsme se zlepšili celkově jako v defenzivě, pracovitosti celého toho týmu a ty góly nedostáváme. Teďka jsme vlastně odehráli zápasy s čistým kontem a to si myslím, že je taky důležitý a rozhodující vlastně tady v těch zlomových zápasech. Ve mně osobně, co se odehrává, já to mám jako podobně a jedu svůj režim, svůj mod a nedívám se doleva doprava a prostě tak to mám a když se daří, samozřejmě pro mě je to chvilku odpočinek na duši, ale jinak pracujeme dál a já budu rád, když vládnem záchranu a potom si budu moci třeba týden odpočinout tím, že samozřejmě na telefonu budu, ale trošku člověk vypustí ten fotbal z hlavy, ale když lidé v mém okolí úplně mi to nevěří. Díky. Ještě nějaká otázka? Bravo. Co bude třeba udělat pro to, aby si tým nemyslel, že je hotovo? Tak já si myslím, že to nastavení ti kluci v sobě mají. Teď po zápase jako samozřejmě si zakřičeli, jako jsem rád za to, že to tak vnímají, že to je důležitá výhra, ale nemyslím si, co jsme probírali tady, jsou tam hráči, kteří si myslím, že jsou schopni nám trenérům pomoct jako realizáku v tom, že si udrží trošku tu kabinu jako na řetězu a my to všichni tak vnímáme a prostě chceme být v tomto koncentrovaní teďka ty 4 dny do soboty a hraje se v 1 hodinu, horko má být zase 30 stupňů, takže nebude to jednoduchý ani pro jeden tým, ale myslím si, že teďka toho moc nenatrénujeme, spíš je to nějaká regenerace, nastavit se do toho zápasu a zvládnout ten zápas se vší pokorou s tím, že prostě stojí proti nám dobrý soupeř a ten nebude mít co ztratit. Myslím si, že do toho půjdou naplno od začátku zápasu a to, když si pohlídáme a budeme schopni třeba tam jít vlastně brankou do vedení, tak to pro nás o to bude potom jednodušší a kvalitu potom máme i na tom konci zápasu, když už to bylo 3-0, tak jsou tam fakt jako kombinační věci velmi dobrý a já vím, že jsou tady dobří hráči, ale prostě, jak jste to sám pojmenoval v některé z těch otázek, tak my potřebujeme, aby tu kvalitu prokázali vlastně za stavu 0-0 a proti soupeři, který je odpočinutý, který je agresivní a který vlastně je rovnocenný vlastně té naší hře. Tam potřebuji, aby se projevila ta kvalita a to si myslím, že ten Baník potřebuje v tomto, aby se to projevilo v minulých sezónách, to tak prostě bylo a ty jména ani jako říkat nemusím, v minulé sezóně někteří hráči to byli. Ale pokud ti hráči to neprokážou
vlastně pod tím tlakem toho soupeře, tak vlastně v podstatě jsou to rovnocenní hráči tomu soupeři a nebavíme se o tom, že je to nadstandardní hráč, ale pokud to dokáže, tak potom je v tomto rozdíl. Díky. Ještě nějaká otázka? Tak děkujeme trenérovi. Díky moc.